77 datových stránek. Těžké zranění si vyžádala strážka osobního auta se sanitkou na Hodonínsku. Nehodu mezi Čejčem a Mutěnicemi zavinil asi vlivem mikrospánku řidič osobního auta. Pacientku ze sanitky musel do nemocnice přivést vrtulník. Na silnici se aktuálně podíváme už za chvíli k dopravě 007. Diego Maradona už ví, co se stalo s jeho zlatým míčem pro nejlepšího fotbalistu mistrovství světa 1986. Trofej, kterou mu o 3 roky později ukradli zloději, prý rozstavili na zlaté pruty. Tvrdí to šéf neapolské mafie, který po něm údajně pátral. Doprava 007. Vám agentům přinášíme nejrychlejší dopravní informace z celého území České republiky. Na Praze 10 si postojte v koloně. Tady informaci, tady Gentuka, ulice Úběžná, ulice Křižovatka, oprava semaforů, nikde žádnej policaj. Druhá Křižovatka, ulice v Kolitech, Jabloněvá na Vidici, oprava semaforů, Strašnice jsou ucpaný, motor až dolů. A hlásíte nám pohyb hlídek? Dobrý den, chtěl bych nahlásit radar obce Krychlady mezi Mladou Bohuslaví a Nembulkem. Radar je na kraji směrem od Boleslavy. Ahoj, tady řidič Petr. Na vysvětlníte kousek za světelnou křižovatkou. Přibíje tu na Litomešel, ty oblíká jeden mužík zelenou vestu. A ty se vás chystá pomáhat zachránit, tak vás to moc nestojí. Ahoj, tady Aněrka Blanka. Opnoucí směr od Moranice za kováčem u Globusu měří, tak pozor, ať nezaplatíte. Ahoj. Čerstvé dopravní informace můžete zavolat na číslo 605 222 007 600. Vysílejte s námi, i na SMS číslo nám můžete psát 774 999 888 neoblíbená slova a neoblíbená slovní spojení. Petr, já nemám rád slovo message jako výraz pro zprávu, po případě nápovědu. Jaké slovo nemáte rádi vy, dejte vědět. Teď už to bude na kapele BSP Baláciavka Pavlíček a taky na Petru Vondráčkovi, který za chvíli se rubrice hraje Karlu a protože, jak jsem říkal, včelka má, je to náročnější trošku, protože přece jenom do Karla mám trochu dál než k ostatním, ale přece bych to rád zkusil. Panda a jeho česká banda. Panda Matějček, Iva Stříbecká a Petr Vondráček. Hrajeme 2 hodiny jenom česky.
chtěl zeptat na jednu věc. Myslíš, že by Renča našla, nebo bylo minimálně vidět, kde se to dá sehnat, samolepící suchý zip, ale nějaký pevnostní? Připomíná to, až budu domů, co měl písně. Jo. Jasný. No, a co to posloucháš, na co to má být? Na tu kamerku, no. Jak je chytím tohle nevíš, já jsem právě koukal na YouTube a tam jsou nějaký instalační schémátka a jsou tam nějaký videa a tam je docela dobrý nápad to přidělat zevnitř podhledí, jakoby pod sklo pomocí sucháče, víš, a teď jde o to, ona je hloučká malinká, takže zase úplně tak jako ten sucháč unese si myslím dost, ne? Že jo, když se nalepí pásek, já nevím, 3 cm pásek, a chytne se to zevnitř na helmu a na to se přilípne ta kamerka, tak si myslím, že to mělo být v pohodě. Tam to taky tak mají, víš, za tou sucháči. Tam mají v jednom okamžiku takový jakoby dual lock clip, je to takový plastový, je to takový na bázi suchého zipu, ale je sametka samice. To taková deskička, vypadá to úplně stejně jako sucháč, akorát se to jakoby zašloupne do sebe ze strany. Víš, jako se to spojí ty dvě části, to je ze strany a tam mi to připadá být takový jakoby potom držící víc, jo. A i ten sucháč si myslím, že to v pohodě udrží. Víš, protože ani jeden z těch klipů totiž na tu helmu není přizpůsobený, co u toho je jako příslušenství. Takže to může se řešit tímhle jiným způsobem, víš. Dobrý! Já ti to písně doma. No. Nevíme nic, stával jsem se tam někdy ve 2 hodiny a volný Sláva toho má strašně moc napředzouvání, jo. Takže řekl, že se k tomu zatím nedostal, ale že to určitě bude dělat dneska odpoledne nebo večer. Já jsem mu řekl, že se ani nespíchá, protože je takový hnusný počasí. Tak jestli mu nevadí, že se mu tam ta motorka jakoby mutá, tak klidně do zítřka, zítra by pršet už nemělo odpoledne, jo. Já bych to stejně dneska nevyzval celý. No, jasný. Jo, takže jsem vlastně nemusí. Ona tebe má číslo, jo, Sláva? Nemá, protože jsem ho stavit zítra touhle dobou zase na kolem 4:00. Jo, vlastně. Ale strašně příjemný hodiny, tak, takže říkal, on tam na to je sám. A on tam má zapakovaný furt 6 aut jako permanentně, jo. A on přezouvá jedno za druhým, ten toho má taky. No, takže až se tak tomu řekl právě, abych mu byl ještě říkal, valejte se, vůbec to nespěká, až se k tomu dostanete, tak se k tomu dostanete. Tam stejně bych neměl jak to vyzvednout, tak v tom počasí se dostanete. Dobrý. Nebyl jsem člověče, nebyl jsem přijdu z práce, jo? Tak zatím, čau. To byl velík, jo. Přišla brátit máju. Zlatá česká klasika. Písničky z Impulsovy z krabičky.